Procvičíme si čtení souvislého textu. Špaček a Sojka. Na košatém dubu byla stará budka. Bydlel tam. Už léta špaček samotář jednou ráno se vydal na výlet. K budce přilétla mladá Sojka. To je ale hezká budka, povídá si, vlezu si tam a už ven nevylezu. A jak řekla, tak se i stalo. Starý špaček se objevil až k večeru. Kdo je to v mé budce? Volá. Vylez ven. Honem. To je můj byt. Sojka se lekla. Kdo jsi? Jsem špaček. A tohle? Je moje budka, huboval pravý majitel. Sojka pomalu vykoukla ven. Já myslela, že je Budka volná, omlouvala se, tak se nezlob. No dobrá, pravil špaček, už se na sojku nezlobil sojka vylétla ven a vydala se hledat příbytek jinam. A špaček, ten si vesele píská. U své budky. Špačíček pán. Špačíček pán. Nyní si celé video přehraj znovu. Stlum si zvuk a přečti celý článek.